Tam to vyfojď, vinaře. Hradec Králové, bitch. Fucking Hradec. Budeme ráno dlouho třeba. První live show Hradec Králové, bitch. Tady se sekneme chviličku. A jdeme malovat děvko? No a teďka musíme hledat shop. A já. Pak klub. Kaj si? Kurma jdem. Kaj za oni zvízí? Já vůbec nevím, kam máme jít, vole. Třeba víš jak. A však to tu vypadá, jak kdyby si vyšel. A však tu prší. Jak řečeno bylo. Tu fakt voloucí, jak kdyby vyšla. Lukáš? Skoro. Jak to tu vypadá? Dobrý den, nevypadá to tu jak Olomouci, ale možná trošku skoro. Vypadá to tu na piču, ano. Protože to pěkně chčije. Čije? Čůrá to tu. A co nám? Halo. Halo. Co se stalo? Čau. Halo. Hej, vrátili jste mi tu mapu vůbec, že jste dělali tu tečku? Až? Jsme tu všichni, no. Všichni. To má on? Hele, co tam je? Lukáš. Jo, jdem, pojď. No však já to točím, ale já mám hodně málo rukou. Mám hodně věcí. My jsme úplně odjinuť. Trošku, no. Jednu kávičku na uvítanou by stačilo. Ne, vlastně 3. Takhle po čefíčku, jo. Berčo, vem to. Berčo, vem to. Jo? Dobře. Ahoj. Chcete se zasoutěžit na Facebooku? Na Facebooku? Mám Facebook, máme Facebook. To bychom mohli. O co jde? Můžete vyhrát poukázku na zboží od Adidas až 50 000 korun. Musíte natočit nějaký video, na který... Už točíme. Co teď? Pokračujte. Na kterým zachytíte trefu něčeho do něčeho. Trefu něčeho do něčeho? Třeba barvou. Co to znamená? Třeba cokoliv. Trefu, jo? Musíte tam nahrát na tom Facebook. Ticho. Musíte nahrát to video na tom Facebook. Tak mi tam přinahrajeme i tady tohle. Hej, je soutěž, musíme najít, nahrát, co to musíme nahrát? Já nevím, hej, já to pak pustím, vole, v mobilu. Co máme nahrát? Já mám pravidla v mobilu, hej. Na internetu tam všechno najdete. No, na internetu a v mobilu jsou pravidla, hej. A co? To zařídíme na trefu. Kde to je bez toho? Ale to zařídíme do kupy. Dneska bez Facebooku neexistuješ. Kdo nemá Facebook? Nežije. A kávu nepije. Bez kafe nepije, vole. Tohle je Hradec. Vem to.